Zdravý chlap, mám za sebou třetí týden tvrdé diety, tak mrknem, kolik se mi podařilo zhodit tento týden. Takže tento týden se mi podařilo zhodit necelých 9 kg. Celkem teda za 3 týdny mám, si počítám dobře, necelých 33 kg dole. Takže končím. Ukázal jsem vám svoji dietu, kterou používám přes 20 let. Podíváme se na ten datum ještě. Že uplynulo opravdu 3 týdny. Je neděle 28. května. Začínal jsem 7. května, takže jsou to opravdu 3 týdny. Nikomu tady v této dietě nenutím, je to tvrdá dieta. Jen jsem vám chtěl ukázat, co je možné zhodit za 3 týdny. Myslím, že to je vidět, když se podíváte. Břicho je pryč. Svalstvo taky hromadu, ale tak to prostě je. To je všechno.